Jediné, co bych jim ještě udělal, tak bych jim zastavil ty kabordy, ty vole. Klidně šutra mají jedno čím, ty vole, ale... Zastavil bych jim to. Že nejvíce se budou vracet, že? Nevím, tak bude tu za týden, že? Příští čtvrtek je velký update. Nemám bejsky. Okay. Člověk to prostě nemůže postavit ledničku. Někdo tady běží. Zabiju ho. Raketomet. Kdo jsi? Last shoot, bitches. Se kouknout, kolik to má. Vybrany? Pojď, Lute, pojď. Nějaké gany. Rozhodně nějaké gany. Opakovačka. Teď mám boltku. Boltku se mi. Ano, další boltku. Počkej, já to se sbírám a jdu. Nějaký sulfur tam byl. No, pojď. Tak. Martě, takže to dál, jo? A kačko. Nice. Martě, jsi tu dole? Můžu ti to házet? Jo, je to jenom prosupno. No, počkej. Potom to podala, že to je dolů. Kde jsem jel od bary? No, házej, pojď. Vydrž, no. Z toho akvamka. Metal chest play down. Ještě ty, Martě, znáš do těch nižších beden, akorát teďka.
12 gunpowderu. Aspoň něco, 10 trubek. To se dá. Martias? Ještě něco? Nebo už to máš všechno? Mám to všechno. Kačkuji s laserem. Máš to všechno? Tak pojď. Ještě koukni naposled do toho. Co je tam nahoře? Skrýni to, jo, prosím tě. Nějak. Uděj skrýni. Už se sem vrátíme zítra domů stít. Máš? Mám. Dobré. Tak pojďme. Ještě je bedně ještě jedna bodka. A v krev, to je úplně dole, jo? Dobrý, dole úplně. Okay. Kačka, tak, boltka, tak to vezmi. Armor, počítač, tak. Tak, raketomet beru k sobě. 3 náboje někomu můžu darovat. 500 logretů se hodí. Takže to mám u sebe, jo? Ty vezmeš ještě jedno semi-auto a ty si vezmeš když tak tu boltku. Já mám jednu boltku, ale si to mám tady. Ne, já jsem se grosy, víš, že to vezme. Tak, hlavně ten počítač ještě vezmem, tak trash. A ty semi-auto vlády se hodí. No, máte nějaké náboje do té boltky, prosím? Jo, tady máš 124. Takže mě se uvolnilo místo, tak já tím pádem vezmu ten logrif. Když tak mi dej půlku, jo? Čeho? Tady máte syrinčky, jestli chcete. Mám. Jestli jich máte plno, nebo co? Já myslím, že plno je, skoro. Tak to dober. Tak to dober, to co tu je. Můžu ničit ty schody? Tady ty? Ještě se vrátíme, ne? Je to dobrá, nebo už to máme všechno? Měli bychom mít všechno. Kalhoty nebo ledničku mám vyměnit za ledničku něco? Vyhoď, vole. Ledničku se to se nese fragmentu. Co ještě hlupé vodní brokovnice? No, pro ty brokarny se ještě vrátíme, to je jedno. Tak to nějak vyřešíme. Dobré, no. Škoda, že jsme ještě o půlku tak přišli, jako. Dostanu povolení zabít toho naháče. Ne. Nezajímavé, kde tam leží. Mě taky právě. No, tak to zjistíme zítra. Pojďme. Mě leží o jedno střechu, o jedno pod střechou, ne? Takže... No, ale já už se tam nedostanu nahoru. Pojďme. Pojďme. Můžete přestat řešit na háče? Moc. Když držím boltku, mám 2 náboje v levé ruce. V levé ruce. Vycáku.
strašné. Tam blížíš se domů, no. Snažím se. Já to myslel tak, že jakože, když se blížíš domů, tak tady je hodně prostě věcí, no. Kovenková helma se bude hodit, no. Když teď no. S tím tankem. Co to nedá měřit, že? Nebo dá úplně jedno, ne? Máme 4 SMG bary ve 3 bednách, 2 vedou k sobě. Jde k sobě. Mně se hlavně líbí ten low grade fill. Má jedna paní kvarina za chvilku. Zkusím, jak ještě budeme zkoušet jednu kvarinu, ne? No jo. Michalik, to se to může natěžit, víš co? Si syringu u sebe. Doplním helibednu a dám tady do meliky. To je nakonec dobrá, no. A kačko potěšilo.